Tohle je jako, jenom je potřeba, tamhle ať je to furt v zásuvce, protože to nám napájí termostat, napájí nám to kotel. V podstatě tady se nic nedělá, tady akorát co je přepínač režimu, nechává se na automatu a řídí se termostatem. Ten termostat si řekneme nezávisle na tomhle, tady teďkom to, aby to Lukáš mohl dál vypouštět. Power, že je sepnutý, že je požadavek na vytápění, že jde do kotle, nebo že tady je napětí, to je všechno. Když se něco pokazí s termostatem, z té krabičky, co se nosí po prostoru, tak se to tady jenom přepne na on a začne to pracovat ten kotel nezávisle na tom termostatu. Od tohohle je český návod, perfektně zpracovaný, takže nechá se na automatu. Co se kotle týče, tady je to jednoduchý. V podstatě tahle pozice, takhle jak je kotel vypnutý. Všechno to je tak, jak to je tady nakreslení. To znamená, zmáčknu jednou takzvaný letní režim, který vy budete používat nejčastěji. Jo, to znamená, nechávám na léto, zbytek řídí, vlastně nic kotel nebude dělat. Bude v takové té připravenosti. Chci začít topit, zmáčknu, zobrazí se sněhulák a kotel, když bude požadavek od termostatu, bude topit. Teplotu nátopu nastavit zhruba na těch 65 stupňů, není potřeba tam hnát víc. Mělo by to všechno bohatě stačit. To znamená, v tuhle chvíli mám požadavek od termostatu, kotel mi začne topit. Nahoře zobrazí se plamínek, že mi kotel hoří, vedle toho pak budou kostičky, které ukazují výkon. Tlak vody držet na tu jedničku, ono je to i zeleně zobrazený. Když tlak ubyde, což si můžeme i ukázat, tak vlastně kotel začne blikat chybou 10 a chce to dopustit. Dopouštění úplně jednoduše, tady otevřu, dopouštím, vyleze, zavřu oba dva uzávěry. Toť vše k ovládání. Víc není potřeba. Takže zase nechci už topit, dávám standbíčko nebo dávám letní. Chci začít topit, zmáčknu, všechno ovládám termostatem. Termostat, jak jsme si řekli, kde bude, tam měří teplotu, to znamená vyzkoušet to po tom baráku, kde to bude vyhovovat, tam ho nechat. Co se týče pak téhle krabice, to je vlastně jenom konlift, tam doporučuji, když půjdete takhle okolo, tady je taková pacička, jenom takhle jít a zkusit ho, aby prostě fungoval. Jakmile se vytáhne kotel ze zásuvky, nefunguje ani konlift. Je to logický, protože říkám, kdybych to nechal, přeteče to, tady bude týc voda a nebude přečerpávat. Jinak už jenom tímhle testem je dobrý to občas tamhle tu hadičku právě pročistit, aby tamhle, jak je to napojení, tak aby se tam, kdyby se tam dostali nějaký plavejnici, tak aby to nebylo ucpaný. Toť vše, zbytek všechno se řídí tím termostatem. Takže já to vypínám.